Ahoj kamarádi, ahoj školko, těším se, až vás uvidím. Doma to je fajn a ve školce ještě lepší. Ahoj, Deniska. Maggie, pošli pozdrav do Sopotnice. Pozdrav. Tak je hodná. A tisíc pozdravů taky ode mě a nestrácejte úsměv. Čau kámoši a paní učitelky. Ahoj kamarádi. Ahoj kamarádi, školky a paní učitelky. Ahoj moje přátelé, mám vás hodně rád. A poslední dobou se mi po vás hodně stýská. Už těším do školky. Ahoj školko. Těšíme se, až se zase uvidíme. Dobrý den, paní učitelky, a ahoj děti. Moc se těším a se uvidíme. Čau. Ahoj děti. Ahoj kamarádi, moc se na vás těším. Ahoj, zdravíme ze školky. 2, 3, 4, 5. Na vás těším. Ahoj. Ahoj, mějte se. Čau, malé pokočáby. Ať koukaj, otec se dá. Toto já. Ahoj, školku, ahoj děti. Ahoj, všechny vás zdravím, to by já víte. Já a náš Ronísek zdravíme všechny děti z mateřské školky a také jejich rodiče. Musím vám říct, že už mě po vás velmi smutno a moc se těším, až se uvidíme v mateřské škole. Už to bude velmi brzy. Zatím nashledanou.